Takže čau lidi, já jsem Matheus a vítám vás už u druhého videa. Jsem 17 tady z kariéry ze Stoke, kde se odehráme již první zápas za teda proti Evertonu. Samozřejmě teda doufám, že ho vyhrajeme a koukneme se jako první na soupisku. Jak bychom to mohli změnit a kde? Takže Crouch je starý a rychlost má mizerní. Ellen, ukažte mi ještě střídačku. Tady je Zelelem, ten bude nadějný. Nakoupili jsme Chana, nebo Kana, jak chcete. Diouf, OK. Jo, ještě Bellerina jsme koupili a prodali jsme Šefkruse. Yes, tak. Můžeme se tady vrhnout do toho. Vím, že ta kariéra za hráče vyšla o hodně později, než měla, a je to tím, že nám krachlo Playko, nebo prostě PlayStation, a takže jo. Prostě to tak nějak musíme vyřešit. Moment, jo. Co to je? To je zase nějaký nový dribbling, který přidali, nebo co to je? Jo. To děláme i teďka, takže to by měl Bellerin zvládat jak nic. Uděláme si to tím pádem, teda když už. Tak, dobrý. Good. Protože já jak ještě hraju moji kariéru, tak samozřejmě teda také za Stoke a je to takový, že se mi to hodně plete, takže úplně nebudu se v tom nějak orientovat. Tady to mimochodem přidali. Ale to už teda určitě musíte vidět, takže hrajeme teda na Goodison Park, to je určitě stadion Evertonu a zápas začíná právě teď. Jo, výkop započal, u míče je Božan a Felaj. Předává na Peterse. To jsem nechtěl. Tak, Zuma přeposílá na Bellerina, to je náš rychlík, Božan a Felaj. Dáme na Peterse. Yes, no. OK, nevyšlo to. Tady už je Sigurdsson. Rooney. Rashford. Rooney. Sigurdsson. Schneiderlin. Sigurdsson. Je takový těžší, než se zase rozehrou. Dneska je to můj teda první zápas, takže uvidíme, jak se to teda podaří. Pojď. Dobře. Pojď ještě vyhrá hlavu. Dobrý, zblokovaný, nebo jo, ještě jeden roh. Tak a Fela, se tady nějak hýbej, aby jsme, pojď ven. Dobrý, se pojď. Teď teda nevím, jakou máš rychlost, ale zase k ní. Dobře jsi teďka udělal, pojď, utíkej Davies proti nám, udělej ho. Je, OK, nevadí. Běhli jsme teda do autu, to se občas stane. Pojď, Sigurdsson, McCarthy, dobře, Chan, ještě bojuju, Sigurdsson, Rashford, dobře. Ty bogo, nahrávejte, tak, nevyšlo, dobrý, nevadí. Dáme tady na Peterse, on dělá zasekávačku, teď to nahráme na Božana. Pojď, nahraj to. Krásně zadní. Nevadí, ale toto se musí proměňovat, toto. Shakiri, Zuma, pojď. Jak to mohu udělat? Jak to nemohl být gól, jestli mi můžete někdo říct? Pojď. Sakra, cože? Tak na to, ještě tam bude, tak na to bych se rád ještě koukal ještě jednou. Jo, to je tam ta šance, kterou mi úplně teďka vidět nechcem. Pickford rozehrává na McCarthyho, tady bude Božan, ale on je bohužel maličkej. Tady je už Marcus Rashford, Schneiderlin, Sigurdsson, Rashford, dobře, Shakiri, Afelaj, nahraj to, dobře, Božan, pojď utíkej, zasekni, dobře. Dej to tady na Bellerina. On to přepošle, on taky, on to vrátí, tak se mi to líbí.
a Felaj, otoč to, no tak takhle ne úplně, ale budíš, zasekni, na, zkuste ještě nahrát, udělejte to, a nevadí, malá nám to vyšlo, dobře, pojď ještě Čan, vrát se, pojď ještě buj Rooney, tady je teďka umíče, Schneiderlin, tak pojď, Rooney, McCarthy, Rooney, Wayne Rooney, ne, dobře. Oh, špatně. Schneiderlin. Ne. Uf. Dobře. Naštěstí to šlo teda vedle. Nahráme teda na Bellerina, Mizumu, Martins Indy, Peters a už jdem. Posuň. Dobře, teď to posun na Fela, na Afela je dobrý guide, pojď. Tak, Peters. Božan, ale jsem měl to střelet hnedka, ne, počkat, až mi tam půjde. Sigurdsson, Rashford, Schneiderlin, tam mu nabíhá Wayne Rooney. Už je u míče, dobře, Peters. Martin Zindy, Ibrahim Afelaj, pojď. Nahraj to, pojď. Oho. Jak to, že je Indy až tady, ty hubl? Aha, ale ježiš, já jsem hledal opět gól, ježiš, nevadí. Já mám jaksi nějaký divný reflexy teďka. Rashford, pojď, Indy. Nože, nežo. Dobře, já se pokusím bojovat. Pojď, dobře. Božan. Vrať, dobře. Kan. A nevadí, duch. McCarthy. Jagielka, McCarthy, Rooney, Sigurdsson, Schneiderlin, Rashford. Pojď do ní, pojď. Davies, dobře. Pojď do ještě. Pojď do něj. Dobře. Na poslední chvíli obrana sklapla. Pošli ho. Ne, to je maličko. Jsem to chtěl víc, nevadí. McCarthy. Rashford, Schneiderlin, Rashford, Coman, Sigurdsson, Guru, jsem si že to bude fal, pokud to já ťáku, dobrý, naši to fal nebyl, když je, ne, jsem to vůbec nechtěl, ty vogo, div, ty se mi tam zatím moc nelíbíš, Jagielka, a konec první půle. Koukneme se, jestli nemůžeme něco vystřelat, protože mě se nelíbí, jak tam ten Diouf hraje, když má ještě dobrou fyzičku, prostě je tu. Teď bych zkusil teda Zelaléma a Brahina. No, Brahina si když tak necháme ještě na, no potom, teď ještě ne. Tak pojďme. Jdem do nich, jdem. Rooney. Kane, nějaký McCain, bo teď bohužel nevím, jak se jmenuje přesně, Sigurdsson, dobře, pojď. Pojď, dobře, ale Chan, pojď, víš, musíš jít do útoku, jako, to nějak podporovat, než získáš balón, dobře, pojď, nevadí Zelalem, ještě bojuj, vím, že Zelalem nemá, jakože od něj chci možná moc, ale hraje za tým, který je v Premier League, jako, takže, hraje nejvyšší anglickou ligu, takže asi by jako měl něco zvládat, nějakou obranou hru a tak. Chan, pojď, dobře. Pojď, zasekni, ještě udělej, dobrý. Bellerin, nevím, jak to mám nahrát, třeba sem. Ale no tak. Okej, ono. Náš Božan asi Jagielku asi moc jako nějak neuškodí, nebo mu prostě Jagielka je o hodně to větší. Neymar samozřejmě už teda přestoupil už dávno v reálném světě. Ne! Ty vole! To je idiot! To je idiot! Jak se to mohlo stát? Myslím, že to byl takže jo, musím radši jít do útoku, protože toto se nám přestává velice, ale velice líbit. A Shakiri, dobře. Bellerin, ty musíš naspravit svoji chybu.
Dá se kávačka. Dej mu to. Vrať mu to. Dej mu to. Škoda, teď jsem to chtěl zkusit. Aha. To je jako co teďka. Ještě, že je lebe. Ještě, že to je dřevák, protože... Já chci, že tam nebyl žádný bet. A tady vůbec jako není nikdo. Ušlo mi něco? Neušlo, tak... Jo, já mám začení do útoku, že to můžem... Ještě za sobě ho... Tak to stáhnem na vyrovnaný, ne, na krajně útočný, tak, nebo pouze na útočný. A ještě máme jakoby dost času. Dobrý, vedle. Vy tam možná můžete teďka slyšet komentáře. Ty vole. Teďka tam možná můžete slyšet komentáře. Ale já jsem se to totiž zapl, když hraju sám. Hej, co to je jako? Chceme hrát přece nějak jako fair, ne? William, Ashley Williams, Diouf, ano. Brahino, pojď tam. Samozřejmě vystřídáme a nahrajeme. Dělej, nezdržuj. Já si nemá nějaký střelecké schopnosti, ale zkusím jsem to chtěl, takže nevadí. Ale my nechceme prohrát, jdem do nich. Krajně útečný a jdem. Tyto míče nenávidím. Dobře. To měli hnedka... Dobře. Krásně zadní. Yes. 1-1 gól. Berahino. Dobře, pojďme dát ještě jeden. Můj teďka typická oslava Deb. Měl jsem se již naučil, jsem to už měl předtím, ale já jsem na to zapomínal. A ještě jeden, pojďme už, ještě jeden. Ten Berahino je fakt střelec. Ten... Já jsem ho v mý kariéře dostal na 90 hodnocení. Což je úplně mega. Dobře. Obrana. Dobře. Božan. Dobře. Pojď, nesklam. Když tak to nahraj. Dej ho. Yes. Teda vidíte, že možná teďka nevím, jestli to... No, radši až příští video, to dáme proti Arsenálu. Ale yes, je to 2-1. Takhle otočit, já jsem to chtěl vyrovnat, ale že bychom to otočili. Tak o tom se mi jako snilo, ale... Dobře. Dej mu to. Dej mu to. A zkus ho. Vím, že nejsi teda levák, ale good. Rooney pořád, Klaassen. Dobře, Jan. Dále, tam jsem to vůbec nechtěl, ale good, pojď. Zadní. Yes, 3-1. Já mám takový štěstí. Dobře, 3-1. Jdem dál ještě, potřebujeme mít co nejlepší skóre. Pojďme už, pojďme. To půjde do lejny, nepůjde, nevadí. Tak Guie, Klaassen, Rooney. Rashford. Dobře, no. Dobře, Zuma zrušil, nebo prostě zbrzdil akci. Ne, Rashford, dobře. No, to byla teda umělá inteligence, ale nevadí. Stane se, dobře, pojď ještě do něj. Ale no tak, oši. Ta rozehrávka u nás vázne, docela jako dost. Čan určitě střídat teďka nebude, protože to je dobrý hráč. Nepochopím, ale nevadí, tak pojď, zkusíme to. Žádný dobrý nabídky. Vím, že toto by asi jako normální golman úplně neudělal, ale... dobrý. Teď to musíme co nejdéle zdržet, aby se náš golman někam dostal, kde se už dá chytat do prostoru. Ještě nahraj, střílej. Ježíš, svýma nohama to teďka golman zachránil. Pojď do hlavy. Krásně. Hezky pěkně. Božan. Zelalem. Božan. Shaqiri. Dobře, pojď ještě. Nevadí. Odkopli to, takže to nám vůbec nevadí. Bellerinek to stíhá se svojí rychlostí. Zkus to po zemi. Nevadí. Stane se vracet. Ashley Williams. Rashford, ne. To není Rashford. Rashford se nabíhá na druhé straně. Musíš to dát golmanovi.
A to musíš odkopnout, dobrý. Já jsem myslela, že to nevíde, nebo prostě, že se něco teďka stane, že nám dají gól. A naštěstí by to, jako vadilo by mi to, ale ne tolik jako ze stavu 1-0. Nebo prostě 2-1. Dobře, pojď to ještě dát, krásně. Ty jsi pravák, zkus ho. Dobře. Tak pojď mu ho. Pojď to nacentrovat. Pojď do hlavy. Dobře, nevadí. Jsi prohrál hlavní úkol. Dobře. Otáčíme skóre zápasu z 1-0 na 3-1. Což je úplně nádherná. A koukneme se na další výsledky. Chelsea porazila Burnley 2-0. Crystal Palace remizoval s Huddersfieldem. Southampton prohrál s Nancy. A West Ham remizoval s Bournemouthem. Není další přestup. Coutinho, Royce, Dier. Okay, tady máme Chana, Zlelem a Butland a Berahina a Bellerin. To je taková dobrá pitka. Bude nám někdo nahoru? Dobře. Zelelem jde nahoru u jeho dribbling. Já teďka chci hlavně, aby se mi zlepšoval Zelelem. Jako to chci určitě. Glenn Johnson prodal za kolik? Za Smulem se teda Peter Crouch, určitě, tebe chci prodat, jako ty tady, já nechci, abys tady byl. Jako chci, ale zároveň nechci. Zkus to nějak, prosím, pochopit, jako já jsem teďka... No prostě je starý a z jeho znáte mě, že já nemám moc rád, jako, pomalý hráče. To nic jako nekoupíme, tak musíme ještě se mluvit dál. Bullshit stažená, OK, nevadí. Tisková konference, hráč. Chamberlain, holding, stop. Zneklidnit. Nakazete. Man, tam byla nabídka ještě na Ramadana Sobhyho. To už jsme odpovídali. Neodpovídali, hostování. Jdeme jedna, já bych ho chtěl pouze na krátkodobé. A nějaký dobrý rozdělený platu. Takže vyjednávat. Krátkodobé. Aha. Ne. To jako pardon, ale když už, tak už 50 na 50. Protože jako toto oni chtěli, abych já platil veškerý. A přitom oni ho chcou na hostování. No chyba jsem teďka správně jako. Jo, doufám, že jo. Henrix? Já vím, koho chci koupit. Jo, levýho beka. No, to nám nevystačí, nevadí. No, když tak koupím až v příštím díle, jako nepotřebujeme teďka nějak kupovat. Peter Crouch prodán. Lukáš Shaw, předmět zájmu. Kdo? Kdo mi ho chce šlohnout? Kdo chce Bayer, tak jako... Teo Hernandez, 75. Jo. Nějaký Wilker Farnes, chytá za Barcelo. Chytá, to se říct nedá. Arsenal teďka vyhrál, nebo? No, koukneme se, kolikáti jsou, i když... OK, oni... remizovali, ale prohrál Burnley, United a Liverpool. Ještě byla Old Brighton, ale... Nějak se bojím. Ale jo, riskneme to. Když tak jako ne... No, jako já chci stejně jako odsumulovat to ten... Ne celý přestupový období, to chci až potom. Navíc vyhraje 1-0, to je dobré, to se mi líbí. Chtěl bych odsumulovat... kolikátý ho je? No tak prostě do konce přestupového období a pak příští video se zahrám proti Manchester United. Nenáhle přes... Jo, Schmelzer šel na hostování. Někdo? Pulpy. Castillo. Jo, můžeme dát tréninky. OK, předmět zájmu. Jo, já chci taky na hostování, kde je? Tady.
Ale on, jo. Ne, jsem blbec, ty vogo, teďka. A jsem docela velký. Tak já chci centrum přestupů. A chci... tebe na hostování. Tak na hostování třeba Janka? Ne. No, on určitě nepůjde, on taky ne. Jo, on by mohl, no, tak ne. Barák na hostování? Ne. Lukešo. Jo, takže on půjde, on určitě přestoupí tím pádem. Tak nevadí, no. Naše money, nebo naše peníze asi nevystačilo jako na nějaký zatím top úplně hráče. Jako do půlky sezóny musíme se spokojit tady s tímto, co máme teďka. Pořád Coutinho do Bayernu, ale to je, to mi prostě hlava nebere. Tolik peněz. No, nemohl bys o nic požádat zrovna ty ještě k tomu. Tak teda ještě zahájíme, teda dáme skauty. Oni vyhráli na penalty Bury. Aha. To je byl FA Cup? Ne, to byl, to byl, naštěstí to byl pouze Carabao Cup. Tak, ne, byl prostě realizační tým juniorky. Ty vypadáš hodně dobře. Pak ty vypadáš dost dobře a dva by nám mohly stačit. Že jeden půjde do... Ne, tady není Česko. Tady je Česko, jeden půjde do Česka na 6 měsíců. A jen půjde do třeba do... Jo, do Brazílie. Kde pak je tady Brazílie? Tak, také na 6 měsíců. Tak, jo, my už se zase blížíme ke konci. Dáme tím pádem teda pokračovat. Newcastle jedenkrát vyhrát a jedenkrát remizoval, to je dobrý. Nemohl bys o nic požádat Haugarde. Je totiž takovej... horně, ale fakt jako hodně pod golman. Byli hodně pod golem, jako pod Butlandem, takže pak jako nevím, no, jestli bys u nás Irland, Aston Villa, ne, já náš tým nechci to rozprodávat nějak, aby jsme pak neměli žádný hráč, to ne. Irland bude ještě dobrý. Sokratis pro nás, získal tým Manchester City. No, jo, OK. Peter se to, ne, to nám nevystačí. West Bromwich odsimulujem. Mně si můžete napsat na komentáře, jestli byste chtěli ještě jednu kariéru. Remiza. Balerina z toho žlutu, já se pouze koukám, jaký má tým. No, jako mají tam dobře. Jako mají tam nějaký dobrý hráč a nějaký špatný. Tak, teda rozházíme opět tréninky. Takže Zelelem už má 66 za Dčko, jo. No. Nevím. Ale OK, nevadí. Za Dčko bych mu určitě jako větší hodnocení nedal, ale... OK, Charles Adam, jo, mu už je 31. Ten už může opustit náš klub. In third, Stoke City. Takový ty starý hráč, je, to jsem nechtěl. OK, my jsme jednou zremizovali, to vím. Vtažená. Watford vyhrál všechny tři utkání. Tak sválně, jo. Oni, kolik jsme utratili, já si myslím, že moc znání. Je, to my nejsme. Third bottom, Huddersfield Town with 1 point. Fourth bottom, Westbridge Albion with 2 points. Fifth bottom, Burnley with 3 points. Ty vole, kde jsme my? Přeskočil jsem nás?
Jo, my jsme utratili 65 milionů. No, to není moc ani málo, takže jako... Je to prostě hodně. Máme ještě tak na někoho? No, úplně ne, ale... Na nějaký to hostování by to stačit mohlo. Na Anglie ne. My teďka chceme do Čapku. Koukneme se na Chaplina. Chaplin. Connor. No, ne, my útočníků máme dost. Wison. Já nevím, jak se to bohužel píše. Kůj. Je tady tvrdý. Nebo Quison. Nevím, budu se to ještě muset kouknout, jak se to píše. Ale nevadí, no, když tak ho získáme příště přes tvé období. A takhle se mi to úplně cimlová nechce, to trvá moc dlouho. Tak třeba sem. A tady už tady můžeme ukončit. Takže jo, jestli se vám ještě to video líbilo, můžete se nechat like, odebírat nás a klidně můžete sdílet a napsat klidně nějaký koment. A já se s váma loučím a čau.